Tak, dobrý večer od nás, vítám vás na druhé části po zápasové tiskové konference. Vítám tu také domácího trenéra Zdeňka Šťastného, který nejprve zhodnotí utkání a poté dostanete prostor pro vaše dotazy. Dobrý večer. Tak já samozřejmě jsem spokojený, protože na úvod musím říct, že si to vítězství cením víc než třeba výhry 4-0 s Olomoucí. To vítězství se nerodilo dobře z několika důvodů. Za prvé přijela Slavia s novým trenérem. Po posledních kolech jsme nevěděli, co od nich můžeme čekat. Hráli nesmírně aktivně a musím říct, že nás překvapili tou hrou, jdeme na první půli. Za druhé jsme věděli, že vyhrát dvakrát za sebou doma bude složité, tak z toho důvodu jsem moc spokojený, protože jsme přežili hlavně první půli, kde nepříjemný střelí Vohra. Se kdy podržel ty příležitosti, které jsme si vypracovali, to byl dvakrát Pecinger, to byla tam ta standardka ne dobře od nás vyřešená. Indráčkova šance po centru Vivalda, tak jsme nedali tu první branku, která by nás uklidnila. A myslím si, že ten první polčas se musel líbit, samozřejmě, že celkový zápas volnil vyloučení Gecova. A v té přesilovce mě chyběla větší trpělivost, chybělo mě víc, aby jsme hráli víc po stranách, aby jsme si tu šanci nějakou připravili, volovější, když jsme tam byli, Licinkým šanci, Ondrášek se tam dostal z pravé strany několikrát do výborné situace, nevyřešili jsme to, měli jsme málo hráčů ve vápně. A z tohohle pohledu jsem samozřejmě hodně spokojený, že jsme nakonec tu branku dali a že jsme ty tři body doma tentokrát vybojovali. Tak, díky za hodnocení a prostor pro dotazy. Kdo zahájí? Pokud nikdo. Tak hodnocení bylo asi tak vyčerpávající, že končíme bez otázek. Takže se uvidíme za 14 dní na dalším televizním zápase s Mladou Boleslaví.